architektuře mě baví hra emocí. Mám ráda budovy, co dokážou pracovat se světlem a kontrastem a které nějak reagují na své okolí. Mám za to, že architektura je umění prostoru, které se dotýká každého z nás. Takže jsem očekávala, že poznám, jak to chodí v kanceláři tak globálního měřítka a jak zde vypadá tvůrčí proces, co se také splnilo. Jednou z nejzajímavějších součástí pro mě byly interní přednášky, představující proces i výsledky výzkumu, na kterých jednotlivé týmy kanceláře pracují. A to z koncepčního i technického hlediska, například budoucnost kancelářských prostor, různé podoby mrakodrapu a nebo například veřejná atria. Kaplicky mi byl velkou inspirací při návrhu mé diplomové práce, knihovny do Londýna. A přirozeně jsem se tedy vydala poznat jeho již realizovaná díla. Když stavby znám z většinou z fotek, tak osobní zážitek je něco úplně jiného. Třeba most pro pěší přes Temži působí velmi střízlivě, kdežto obchodní dům v Birminghamu mi dával dojem, jako by byl z jiného světa. Celkově se mi taky líbí Kaplickýho nekonvenčnost. Stavby ze studia Zaha Hadid působí svou formou i materiálovým řešením vždy vizionářsky. Osobně nejsem příliš zástancem architektury, která může stát takzvaně kdekoliv. Nejradši mám budovy, které pracují se svým kontextem, obsahují nějaký lokální prvek, ale přesto jako landmark neztrácí význam. Například antwerpský Port House. Nová nástavba nad historickou budovou se jen v několika málo budech dotýká země a nad původní stavbou téměř levituje. Díky tvaru diamantu se v ní zrcadlí zároveň řeka i nebe a skvěle vypadá i v noci. V Londýně se mi líbí moc, podařilo se mi najít bydlení blízko kanceláře a po městě jsem se naučila orientovat na kole. A také jsem s překvapením zjistila, kolik je tu vlastně parků, do kterých chodí většina Londýněnů obědvat či relaxovat. Je to město, kde je vždy co dělat a co nového objevovat. Do Londýna jsem odjížděla s pocitem, že mi Kaplicky internship otevírá dveře dál do světa. Také jsem se těšila na nové prostředí, nové poznatky a hlavně na léto v Londýně.